protože mám ráda show Jana Krause. Tak myslím si, že je pár okruhů, kterým se určitě nevyhne. A pak se nechám překvapit. No. Myslím si, že určitě už jen velmi rád jako pátrá po soukromí a takové ty věci, takže jsem připravena. To jste mě překvapil s otázkou na Krause. No, jak vlastně bylo pro něj těžký prosadit tento formát v Čechách, nebo jak dlouho o to usiloval? Na natáčení se moc těším a věřím, že se uvolníme.